Čau lidi, já vás vítám na našem dalším videu a dneska to bude video s uklízíme Česka, takže to bude velmi fascinující, zajímavé, jak uklízíme obec Klaneč. Dobře, tohle je traktor za toho. Braškov, Pavel tam čeká. Už tady takhle sám. A no, že bych si řekl, že si berou. Sedím na hlavu, vole. Ale vidíš, jak jsi šikovnej. Dobrý, jo? Ne. Tak my se přesouváme na hřiště sbírat odpad. Všechno zajímavé, co najdeme, vám ukážeme. Ej, neuvěřitelně. Přijeli asi na nějaký malý kostým. Co jste našli? Našli jsme hrabičky. Hele, zlatou pramen. Dobrý bonbon. Hele, no takže máme tady bonbon, takže... Ty jo, dobře, to jsme. Já jsem se ztratil, tady jsme se skukala, ztratila a absolutně nevím, kde to jsme. To je Sironet, budu to se, to je Sironet. Tak tím tady zdravíme majitele tady toho bunkru a má tady pěkný prasenec. Jsme nad Klenčí a poskytnul se nám tady krásný výhled. A prasklou pytel, vole. Všechny tři pytly jsou prasklý. No je všechno. Už sem jede traktor. Teď to nadáváme do pytlů na odpadky, že jo, no. Ano, tady máme ještě jeden. A už nám jde pomoc traktor. Stáhni mi to. No dělej. Takže má přijet traktor a máme tady fakt jako hodně. Potom natočíme všechny ty naše pytle, kolik máme a zkusíme to nějak jako zvážit, nebo nevím, jak to uděláme, ale prostě vám ukážeme, kolik jsme to nazbírali. Všechny naše pytle jsou vyčerpaný, mám tady to strašně moc a ještě budeme pracovat. Takže já byste to nějak viděli, kolik jsme to nazbírali a kolik tady bordel končí. Podrž to. Takže tady máme jako poloprázdný pytel, ale už je prasky, takže mám hodně odpadu. Tady je pět pytlů, tady je hodně pytlů a tady... Tady je z Uklízíme Česko a můžete vidět, že tam je hodně věcí z našeho nového bunkru. Táháme se tady z pytlem, tamhle nám přišel Štěpán. Vypadá to, že traktor k nám asi nepřijede. Tak tady už dáváme pytle a... Čekáme, jestli je někdo odveze nebo ne. Ještě mám jeden v kapse. Ještě mám jeden v kapse, bylo. Tak co vám můžu? Zvládneš. A to ještě zdaleka není všechno, po obědě pokračujeme 11 hodin. Takže jsme právě dovezli všechny ty pytle a tamhle jde už asi. Tak my jdeme ještě uklízet. To je ta, paní, my už jsme vyzbírali 40 kilo, tak přibližně. A jdeme vyhranit ještě takový 50 kilo, protože pomáháme přírodě. Takže hashtag pomáháme přírodě. A dejte like samozřejmě. A jdeme. Takže o 9 tady pracujeme. A zapomněl jsem říct, že jsme na konci videa. Ale pořád tady makáme a uklízíme tady hlavně, protože tady bude hrozně moc bordelů, se podívejte tady. A my to všechno odnosíme. Všechno uklidíme prostě. Všechno uklidíme. Tady máme další ještě pytel. Teď jsou nějaký půl čtvrtý a my stále tady v nějakých úplně hoštinách tady stále uklízíme. Tak my se s váma loučíme a čau!